Dobrý den, vážení spoluobčané. V dnešním dnem byla obnovena družina při škole Václava Havla, která slouží pro děti zaměstnanců v složek IZS, lékařů a zdravotníků. Velice mě mrzí, že dnes budu poslem špatných zpráv. Přestože celkový počet nakažení v Kralupech nad Vltavou zůstává stále stejný, tak po velikonocích evidujeme první úmrtí osoby, u níž bylo prokázáno nakažení koronavirem. Touto cestou by řád vyjádřil upřímnou soustras s rodině i všem blízkým. S touto smutnou zprávou se dnes rozloučíme. Přeji vám pevné zdraví.